Ahoj, zdravím vás z trasy Beskydského Winter Dog Race. Jak vidíte, počasíčko je úžasné. Doufám, že to ještě týden vydrží a že si to v sobotu 4.12. užijete stejně jako my. Přidal se k nám pejsek, tady nevím, možná si ho vidíte, nějaký má oboječek, ale asi si to dá s náma. My jdeme na zvuku, protože Mahuška je zítra na Kanikros. Tak se mějte krásně a za týden čau.